Hezké páteční dopoledne od mikrofonu radiožurnálu Sport vám přeje Katka Nojmanová. Čtvrté místo na olympijských hrách v Tokiu, čtvrté místo na letošním mistrovství světa, medailista z mistrovství Evropy, účast na legendárním Ironman triatlonu na Havaji. To je vizetka mého dnešního hosta Miroslava Vraštila ve slaře Pražské Dukly. Miroslave, ahoj, díky, že jsi přišel. Ahoj, děkuji za pozvání. Převážila po letošním mistrovství světa v Bělehradě spíš radost z věté pozice místa pro Olympijské hry v Paříži, nebo tam bylo mírné sklamání ze čtvrtého místa? Jak hodnotíš zpětně vrchol letošní sezóny, který už máte za sebou? Teď zpětně toho hodnotím hodně pozitivně. Myslím, že, že na líp jak čtvrtý místo jsme neměli. A ta radost byla veliká už po tom semifinále, když jsme se kvalifikovali, vlastně když jsme postoupili do finále A, kvalifikovali jsme se na olympiádu, Takže to byla jako obrovská radost a zároveň taková únava trošku, ale museli jsme ještě udržet tu koncentraci na to, na to finále A, protože jsme věřili nějak, že, že na tu na medaili máme a že budeme muset přijet úplně top výkon, ale bohužel pro nás opět vedli i Italové a byli lepší než my. Takže v dvojci s Jižním Šimánkem, tedy dvojsky v lehkých vach, což je oficiálně disciplína, v které závodíš, to byla bramborová medaile. Ale jak teda daleko k té medaile skutečně bylo, a kde vidíš ten zásadní rozdíl ve výkonnosti, třeba pro to, aby medaile mohla být, aby tam spadla? Já myslím, že ještě máme určitě nějaké rezervy, ale že se musíme naučit dokázat závodit tak, aby jsme na finále, ve finále ještě dokázali předvíst ještě o nějaký procento lepší ten výkon a dokázali se víc zmáčknout. Ale myslím si, že to, je, že to není jenom na mě, to je i na Jirkovi. A ten, ten je nabitý potom tom mistrovství světa. Jsem ho takhle neviděl za celou dobu nabitýho na to, aby se ještě zlepšil a aby, jsme, aby jsme, se ještě někam posunuli. On asi u něho bylo vidět, že už jako se natahuje po té medaili a někdo ho plácnul po ruce, že ještě jako ne, že ještě si to nezaslouží, takže on je teďka je, je, je nabité a já, já věřím, že, že se to může povízat ten rok. Vysvětli mě a posluchačům právě ten systém kvalifikace, kdy vy jste vyjeli účastnické místo na hmm. Olympijské hry, ale ještě to není konkrétně pro vás dva. Hmm. Takže v teoretické rovině, pokud byste měli v České republice adekvátní soupeře, tak tam teoreticky může jet někdo jiný, že? Teoreticky to tak je, ale ono se to už moc, moc se to nestává. Výjimečně, výjimečně se vymění jeden, jeden člen té posádky, ale. Uh, u nás bohu, bohužel možná a bohu, bohu dík zároveň, že tady nikdo další není, bohu dík, že asi to spadne na nás dva teda, ale bohužel, že na nás nikdo nedělá ještě nějaký takový vnější tlak, aby jsme dokázali v tom, v tom tréninku se ještě trošičku posunout, ale myslím si, že to ani už jako nepotřebujeme. Za ty roky, co spolu jezdíme, tak, tak víme, co musíme odpracovat, ale uh, věděli jsme účastnícky místo a věřím, že tam budeme obrova sedět. Může to být i výhoda v tom, že máte klid, čistou hlavu pro přípravu, nemusíte třeba na rozdíl od kajakářů na divoké vodě, kteří to mají většinou hodně vyrovnané až do poslední chvíle, když Jirka Prskavec si taky své místo už vyjel, tak je to pro vás prostě nějaký klid na přípravu a říct se příští sezóna má opravdu jeden výrazný vrchol v podobě olympijských her. Určitě, určitě máme větší klid. Před Tokiem jsme ho vlastně moc neměli, protože tam jsme se kvalifikovali až dodatečné kvalifikace v květnu, takže tam, a tam už to teda byla kvalifikace najméno přímo, tak tam, tam jsme toho klidu moc neměli před tu, tu olympiádou na nějakou přípravu. Museli jsme vlastně tu, tu celou tu sezónu přizpůsobit tomu, aby jsme měli ten vrchol už na té kvalifikaci a pak doufat v to, že se nám povede tu kondici udržet ještě i na tu olympiádu, což se docela povedlo. Takže letos to máme trošku, trošku jinak a nemusíme se stresovat nějakýma dílčíma výkonama v průběhu té přípravy nebo té sezóny a opravdu všechno vrháme, vrháme až na tu olympiádu, ale ještě nás taky čeká v mistrovství Evropy a tam, tam taky nějaké čtvrté místa už byly a už by to chtělo to trošku prolomit. No. Míro, ty jsi opravdu veleskušený sportovec, asi mohu prozradit, že ti je v úzovkách už 41 let a prožíváš vlastně asi nejlepší část své kariéry. Je to spíš tvá obrovská zkušenost, kterou ve sportu máš? Nebo jsi se na vrchol své kariéry dostal právě tou obrovskou pílí a mnoha prací, která prostě se skládá jako dílek k dílku? myslím, musím říct, že jsem si to jako neskutečně tvrdě odpracoval, že vlastně do, do Dukly a na ten, do toho vrcholového sportu jsem se dostala až v 25 letech, což většina mých jako nebo stejně starých jako sportovců už někdy pomýšlí nad koncem kariéry nebo se dostanou na svůj vrchol a jsem tam spíš začínal. Za to musím teda i poděkovat a být vděčný jako mým tátovi a mým rodičům, že mě podporovali, že ve mně Furt viděli, že to někam dotáhnout, že jako je asi takový unikát trošku. A pak to bylo fakt jenom, jenom práce. No. Jako hrozně, hrozně mě to baví ten sport a někdy je, někdy je to dost těžký s tím bajícím věkem, hlavně, hlavně ta zimní příprava je dost náročná ale bez práce prostě nejsou koláče a moje takové heslo je samo se to natrénuje, takže já se tím chtítím vlastně celý život, celou svou kariéru a myslím si, že to bez toho opravdu nejde. Co se s přibývajícím věkem u sportovce mění k lepšímu a co třeba k horšímu? Jak <laughs> no, vidíš ty plusy a mínusy přibývajících let? <laughs> já se snažím to moc nevidět, no, ale... Uh... Asi jak jsi říkala, že ty, že ty zkušenosti, tak ty zkušenosti mi pomáhají v tom rozpoznat, kdy toho tréninku mám dost, kdy to tělo už má, už má dost a je potřeba trošku si jako oddychnout, ale uh, určitě cítím, cítím, ty klouby, že ta, ta mobilita, musím se, musím se mnohem mnohem jako více rozjehtívat a rozhýbávat před každým tréninkem. Není to prostě jako ve 20, že člověk skočil do lodi a, Odjezdil tam 25 a 20 km a, a odpoledne byl fit a necítil žádnou únavu, tak u mě je to prostě i o té regeneraci. A musím, uh, musím umět odpočívat, což teďka ty poslední tři roky, co máme malou círku, to jde o něco hůř, ale, ale nějak, jsme to, nějak jsme to dali dohromady a, a nějakým způsobem to funguje. Jak nastavuješ se svým trenérem nebo ty sám své tréninkové plány na následující rok? Protože samozřejmě i ta příprava se asi s postupem věku trochu mění. E, jaké třeba změny děláš v tréninku? E, případně naopak kopíruješ tréninkové plány třeba staré 10 let? E, to právě vůbec ne. No. E, my my s, naš, s, naším trenérem, s Michalem Vabrouškem, vlastně máme takový model tréninku posledních sedm let a ten tak nějak jako dodržujeme, ale máme tam ty hlavní motivy, hlavní tréninky, které jsou ty tak, řeknu, tak, progresivní, tak ty, ty tam prostě máme, máme je tam všichni v naší skupině. Ale e, pro mě prostě s přibývajícím věkem to není o tom, že bych trénoval míň a, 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 víc odpočíval, ale spíš mám pocit, že musím trénovat víc, abych se udržel na té špičce. Ale o to pak je důležitější zase umět jako zregenerovat. No. Takže jako důležitý hodně ten spánek, e, hlavně v noci teda. A, ale jinak e, spíš se učím, spíš se učím jako z toho, když vidím, že mi ten trénink v něčem fungoval, tak ten používám a když už to bylo moc, tak zase trošku udělám krok zpátky. A, a je to takový pokus o myl, ale to je asi celý ten život toho sportovce. Dokážeš před olympijskou sezónou v sobě najít energii, sílu i takovou tu mentální sílu mm -hmm. na něco navíc? Na to, že vlastně je olimpiáda jednou za čtyři roky pro tebe to bude nejspíš už poslední olympiáda. Mm -hmm. Dokážeš to ještě si říct, ta sezóna bude ještě v něčem jako kvalitnější v přípravě? Já vlastně uh, už, už vlastně od té doby, nebo m, před olympiádou v Tokiu, tak já jsem to bral, že to bude asi moje poslední olympiáda, protože byly takové plány mezinárodního vlastně, nebo naší mezinárodní federace, že, že na olympiádě v Patřížu už lehké váhy nebudou. Uh, takže já jsem to bral jako, že to bude moje poslední sezóna a šel jsem do toho s tím, abych si prostě užil každý trénink, aby to stálo za to, abych ničeho nelitoval, což nelituju. A nicméně od té doby my jsme se takhle s Jirkou, s mým partiákem domluvili i vlastně po olympiádě v Tokiu, že to zkusíme ještě do mistrovství světa v Račicích zase rok, a že se, ať to stojí za to a teď to takhle beru prostě každý rok <laughs> jeden za druhým a, a Myslím si, že si to mnohem víc užívám, než, než vidět nějaký dlouhý cyklus před sebou, tak e, vidím vždycky jenom tu sezónu. A, a právě, jak, jak si říkala, být na to mentálně připravený, že chci prostě ze sebe dostat to nejlepší a, a já si myslím, že právě bez té mentální přípravy by to ani nešlo. Míro, ty soutěžíš s Jirkou Šimánkem v kategorii lehkých vah a ta je, mám pocit, do 70 kilogramů, říkám to správně. 70 kilogramů je vlastně průměr posádky, no. Je to tedy o dlouhodobém hlídání váhy a to je něco, co zajímá asi skoro každého. A ty si mi teď trošku už odpověděl na můj dotaz. To znamená, vy dohromady musíte mít maximálně 140 a je jedno kolik který z vás váží? Vlastně jeden, jeden ten člen posádky může mít maximálně 72,5 kg. Takže pak se to dorovná druhý 67,5, ale my jsme s Jirkou domluveni a myslím, že ta každá posádka tak má jako jinak že máme 70 oba dva. I když Jirka je o pár centimetrů menší než já, tak předvádíme tam v té lodi oba dva stejný výkon, takže, takže jsme se domluvili na 70 kilech a uh, musím říct, že to není úplně jako jednoduchý někdy a že myslím, že to, to jak my hubneme, asi by, by to většina našich posluchačů jako úplně nezvládla asi by se jim to úplně nelíbilo. No, jak s ním právě bojujete v průběhu sezóny? Kolik zhruba třeba na poslední chvíli sundáváte dolů, abyste při vážení prošli? to to dost záleží na, tom, v které fázi se sezóny zrovna, jsme. Třeba teď na mistrovství seta v těch posledních fázi nebo na tom vrcholu té sezóny, tak zhazujeme potom už jenom jenom pár set gramů a to máme vesně rychle hotový, to skočíme na kolo oblečení trošku a 10-12 minut šlapeme a máme prostě 300-400 gramů dole. To je docela už jako sranda. Horší na tom mistrovství světa to je to, že vlastně my u toho moc nejíme, aby, jsme, aby nám ty svaly trošku splaskly a neměli jsme v sobě tolik vody. Takže to je spíš horší, že my odzávodíme nebo odtrenujeme, odjedeme si na pokoj a vlastně jenom tak jako v nějakém vegetativním stavu odpočíváme a, a, moc nevybíjíme tu energii nikde jinde. No. Horší je to na začátku sezóny, tam, tam někdy hubneme i kilo a půl a, a někdy teda můj rekord je asi 2,5 kilo, 2,7 kilo na, na závodech. Ku jsme pak měli medaily na, na světovém poháru. Ale není to úplně, uh, ty staviny jsou úplně ne, jako příjemný. Ale úplně nejtěžší je to na jachtě, kdy hubneme bez nějakých 75 kg, co máme přes, přes, zimu, tak musíme prostě dostat dolů 3-4 kg a to je, to, je, to, je, to je, záhul. Už se to nikdy nepovedlo před závody být v té formě váhové? Ne, za, musím zaklepat, že vždycky se to povedlo. Ono to vždycky jde. Otázka, jaký to má následky no, nebo jaký to má, jaký to má vliv na ten výkon potom. No. No a to mě velmi zajímá, protože každý sportovec ví, že se potřebuje dobře najíst, dobře mm -hmm. zregenerovat a představa, že po tréninku se člověk kvalitně nenají, je dost jako děsivá. Mm -hmm. Takže jak tohle to jakoby snášíte, protože a jak se to hlavně projevuje na, na výkonu, myslíš si, že kdybyste třeba mohli mít dva kila, dvě kila navíc, že budete rychlejší? To si myslím, že určitě, že by jsme byli rychlejší. Já myslím, že uh, úplně jinak by jsme trénovali, hlavně, nebo úplně jinak líp by se nám trénovalo. Vlastně my, uh, my dost často trénujeme i v takovém jako kalorickém deficitu, takže to tělo nás nepustí úplně do těch výkonů, co bychom chtěli. Takže jsou třeba na, na je takový období třeba měsíc, kdy prostě ty tréninky, jako, uh, ať se člověk snaží sebe víc, tak prostě to úplně nejde. Uh, a je to, je to, pak jako poznat, no, ale e, na těch závodech my jako jíme něco, jo, a pak, pak žijeme spíš na takových těch gelech, jako před závodem, e, po závodě nějaký, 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 recovery nápoje, ale e, asi myslím si, že ani nenaplníme ten, ten, výdej, té energie za ten den, co máme, tak ho ani nedože, nedoženeme a jim Dá se říct, že třeba za tři dny sníme to, co, to, co bychom mé snědli za den. Takže tam tom, asi to má nějaký vliv, ale je to o těch zkušenostech. Potom e, každá posádka to má trošku jinak. Ti Irové, co na nás závodí, tak ti vím, že hubnou i víc, i víc kilo, ale oni jsou prostě zase e, výkonnostně nad ostatníma o tak velký kus, že jim to nes, nesníží ten, ten výkon v tom závodě o tolik. Dá se tedy říct, že s hladem chodíš spát a s hladem stáváš? Dost často. <laughs> Dost často. No, někdy se člověk budí jako brzo už hlady a a to jako není úplně fajn. No. Míro, my už jsme to zmínili v předchozích vstupech, ty máš ve slování v rodině, tvůj tatínek byl také olympionikem. Měl jsi ve svém životě, ve svém dětství vlastně někdy jinou volbu, než dělat to, co dělal taťka? Měl jsem volbu, já jsem vlastně měl vždycky volbu jo, a jediný vlastně sport, který táta nechtěla, bych dělal, bylo právě ve slování, takže možná tak jako proti jeho přání jsem u toho skončil a vlastně jsem, já jsem vystřídal hodně sportů k tím, než jsem, než jsem, vlastně sešel sám přihlásit do veslování a můj táta to zjistil asi až měsíc potom, co jsem tam už dávno chodil, protože se s těma lidma tam znal. Takže to byl jako jeden z těch sportů, který on moc nechtěl, abych dělal, abych, radši asi, abych, teď, bych, teď by radši Teď bych, možná byl radši, abych dělal třeba triatlon, nebo, nebo abych, abych třeba jenom běhal, protože běhám docela slušně. Ale táta nás nikdy jako nenutil do žádného sportu a spíš my jsme v tom prostředí nějak vyrůstali a šli jsme každý svou cestou. Byl někdy táta tvým trenérem? Protože jeho zkušenosti hmm. e, olympionika jsou samozřejmě určitě přenositelné na syna. Ne, nebyl a nevím, nedovedu si představit ani jak by to fungovalo, protože jsme oba dva takový e, zar, zarpůtilí hlavy a e, je pravda, že jsem ho moc neposlouchal, jako v, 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 když jsem byl mladší a, a teďka, třeba když jsem starší, tak některé ty věci chápu, který se mi snažil sám vysvětlit, ale mě nikdy netrénoval. Na ty vztahy v rodině, kde i táta, i syn je sportovec, jsem se také chtěla zeptat. Myslíš si, že vztahy otec syn a otec syn, kdy oba dva jsou sportovci, jsou lepší, horší? Jak to může třeba vstupovat do vztahu v rodině? Já myslím, že nás to, nás to spíš zbližuje ten ten sport jako takový. No můj táta, on je na tom sportu závisle, já teda asi taky, ale on, on mnohem víc, pro něj je to jako obrovská droga. A on teďka, je teďka, mu je tak on prostě nedokáže den, den bez toho sportu vůbec jako vydržet a a zač, má, začíná vždycky mít pocit, že, že, že to, ne, to nezvládne prostě vůbec ten život, takže on musí opravdu sportovat. A to nás asi zbližuje, no my jsme i vlastně pár těch Ironmanů jsme, jsme spolu absolvovali a, a je to takový, pak ty emoce jsou, jsou sdíleny a jsou, jsou jako super. Veslování je jedním z takových těch tradičních sportů, který úplně nepodléhá velkým změnám. Když třeba se bavíš ty se svým tátou, v čem došlo ve veslování k nějakému progresu, modernizaci mezi generací ne. jeho a generací tvou? Určitě v materiálu, a to asi ve všech sportech. Teda, že ten materiál se hodně změnil a, a ten materiál těch lodí tak na tom, na čem závodil můj táta, tak uh, v té době ty nejlepší, co byly, tak prostě stejně to byly těžké, těžký lodě, bylo to dřevěné vesla byly. A bylo to takový jiný veslování trošku teď teď, je všechno mnohem techničtější a se všechno změnit, ale. A, ještě jako jedna velká, nebo takový velký rozdíl v tom je, že oni, oni veslovali strašně moc kilometrů a to teďka se tolik nevesluje. Ta příprava, teda složení přípravy se změnilo, hmm, že hmm. míněn na lodi a hmm. víc té přípravy okolo. Hmm, taky, ano. Když už jsme u té rodiny, ty si sám zmínil, že máš malou dceru. Jak moc v životě vrcholového sportovce? Dojde právě ke změně, že už nejsi na všechno sám, že už nemůžeš být takový ten trošku i sobec, který vlastně uh -huh. myslí jenom sám na sebe. Um, určitě je méně času na odpočinek, ale jsou tam i nějaké plusy, které třeba pomohly uh -huh. tvé jako mentální stránce sportovce. Uh -huh. to, to si právě myslím, že asi uh, moc lidí si to neuvědomuje, jak, jak důležitý je ten odpočinek pro sportovce. že Uh, vidí, že třeba člověk trénuje 4 hodiny denně, no tak to jako nic, to, takhle to nějak nevypadá, že jo, ale, ale to, co, jak se cítí mezi tím, tak mezi těma fázema a večer a, a po, na nějakým e, tréninkovým kempu, to si mozlí jako nedokáže uvědomit, teď do toho zasáhne e, tady ten element, protože to naše dítě je opravdu element, ale je to, e, takže je to o něco těžší zase to skloubit dohromady právě s tím odpočinkem. Ale jak si říkala, no, je to, uh, přináší to se strašně moc jako pozitiv té radosti, protože jako vyrůstat to, vyrůstat tu naši holku, tak to prostě uh, to, mě asi, to by mi asi nikdo nikdy nevrátil zpátky. Takže já teďka i, i díky vlastně mimo trenérovi, tak ty poslední tři roky vlastně beru svoji rodinu jako v sebou, kde můžu. Jo, na ty soustředění, na závody ne, ale na ty, na ty tréninkové kempy a býváme hodně venku, tak vlastně beru svoji rodinu s sebou, bydlíme jinde a, a nedovedu si představit, že by prostě se mnou nejezdili. Veslaš Miroslav Vraštil je mým hostem na radiožurnálu Sport povídáme si o veslování, ale teď se tě chci zeptat právě na ten už zmíněný triatlon. Konkrétně ty si našel zálibu nebo vášeň v Ironmanech, to znamená v těch super těžkých dlouhých triatlonech, byl se třikrát na Havaji. Co tě k tomuto extrémně těžkému sportu láká? No to asi, jak jsme mluvili o tom, o tom vztahu s tátou a s rodičema, který sportují, tak asi v já jsem to zažil na vlastní oči, když táta závodil na Havaji, on nás tam zala jako celou rodinu a viděl jsem prostě uh, tu atmosféru a ty emoce, co tam, co tam jsou, hrozně se mi to líbilo. Já jsem si řekl, že bych to někdy možná chtěl zkusit a rok na to jsem si to vyzkoušel. A co mě na tom láká? No, teď už mě na tom láká nic, teda po tom loňském uh, dvojboji, 14 dní v mistrovství Seta, je, je ten, ten toho Ironmana tak byl extrémně náročný, I nejenom fyzicky, ale mentálně se na to nachystat ale mně se, se, líbí ty sporty. Plavání teda se mi líbí nejmín z toho, ale i to jsem se naučil a prostě líbí se mi to a líbí se mi, jak je to těžký, jak člověk musí bojovat sám ze sebou, aby, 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 to zvládnul, jak se na to musí vůbec připravovat, jak to není jednoduchý se na to připravit, že to není jenom o tom tréninku, ale je to prostě o jíživě, je to o nějaké aklimatizaci, strašně moc věcí a to se mi na tom líbilo, myslím si, že mě to i jako obohatilo pro to veslování. Jak to vnímají tvý trenéři nebo tvůj trenér? To, že tě samozřejmě trénuje, připravuje na veslování a ty se mu potom totálně zlikviduješ na Havaji, a to ještě Havaji není jediným závodem, ty se na ní musíš určitě kvalifikovat a určitě i kvalifikace nejsou jednoduché. No, co kvalifikace je dost podobná, jak na té Havaji, no, prostě člověk. Mu nestačí být desátý, ale musí být minimálně na bedně, aby se kvalifikoval. Ale uh, já, oni si asi ti moji trenéři jako časem zvykli. Ze začátku vlastně, když mě trénoval ještě Rudolf Koptiva, tak uh, tak jsem ho taky musel přesvědčit o tom, že je to jako v úvazovkách pro mý dobro, že mě to udělá jako silnějším a že mě to, že mě to něco naučí, že mi to něco dá. Uh, minimálně po té tréninkové stránce jako na to se připravit. Člověk musí hodně trénovat ale správně si řekla, že to se člověk zlikviduje, to je pravda, no, to je, to je opravdu jako drsný, potom ten měsíc potom, jako to tělo se... Jak dlouho to trvá se vzpamatovat? Záleží, teď, jak, je, záleží jak je člověk na to dobře připravený na ten závod a jak potom v tom závodě opravdu si musí hrábnout a jak se mu povede tam zvládnout tu, tu výživu, protože um, někdy jsem do 14 dnů byl v pohodě, ale um, po Havaji 2017 jsem vlastně měsíc nebyl schopný přibrat žádný kilání, jsem chodil po posilovny, to tělo se nějak zablokovalo a furt, furt mi ty svaly užíralo prostě, Takže, a tam to byl teda nejhorší jako maraton, co jsem zažil, tam jsem v takových stavech, že jako nechápu, že jsem vůbec neskončil někde v tam v sanitce, nebo, nebo tak, no. Je nějaká další sportovní výzva, teď myslím, <laughs> nad rámec uh, olympiády, která ti čeká. Uh, my teď mířím trošku do těch jiných sportů. Mm -hmm. No, já myslím, že s Ironmanem nechci říkat, že jsem skoncoval, to ne, ale protože to je, jako fakt je to krásný a občas teď to sleduju, tak tak se mi to furt líbí. A třeba mě to zase někdy chytne, ale um, manželku hrozně láká uh, ultramaraton Mont Blanc, 150 km běh a jestli se tam 8000 tisíc nastoupá nebo taková šílenost, ale myslím si, že na to ještě čas. Že... <laughs> určitě ne v nejbližší době a určitě ne měsíc po olympiádě. Jsi medailista z mistrovství Evropy, čtvrtý na olympiádě na mistrovství světa. V porovnání s těmito veslavskými výsledky. Kam účast na Havaji, kde si přece jenom přes vynikající výsledky? Kam stavíš výsledek, anebo to, že si vlastně to dal v porovnání s veslováním? Asi je taková úplně jiná, to je úplně jiný šuplík asi, jo, asi to, v tom veslování já jsem strašně rád, že vůbec to můžu dělat a že to můžu dělat takhle dlouho a jsem mi to strašně moc radosti, ale i zklamání, teda, z kterých se člověk občas taky musel sebrat někdy a tady ten, tady ten triatlon i tím vlastně, že se mi povedlo na tu Havaj dostat i tolikrát a že vlastně v tom loňském roce že jsem byl kousek za tebou vysněnou v nějakou hranici 9 hodin, že do posledních chvíli jsem bojoval s tu 9, těch 9 hodin tam jako zlomit. Nakonec se to nepovedlo, ale i tak, i tak toho vůbec jako nelituju, a, ale nedokážu to takhle jako srovnávat. No. Jako olympijský hry je prostě jako top a asi možná, kdybych tu Havaj vyhrál, <laughs> i když to je jako hobby kategorii, tak by to bylo možná tak jako podobně jako to čtvrté místo na olympiádě, ale těžko říct. No. Míro, tvůj život ale není jenom o sportu. Ty jsi se rozhodl i studovat v Olomouci, v fakultu tělesné kultury. A konkrétně se věnuješ oboru duální kariéra. To mě velmi zajímá, protože sama se tomuto tématu věnuju při Českém olympijském výboru. Co jsi se o sportovcích a jejich dvou kariérách naučil? <tějí> Co jsem se naučil? no, Ještě se učím, ještě, ještě jeden ročník mi zbývá, ale vůbec není jednoduchý vlastně skloubit ten vrcholový spor s tím studiem. Já to teďka sleduji, sice studuji dálkově, ale té práce tam máme i tak hodně a, a i s tím naším dítětem teďka, tak je to něco jako složitější, ale dá se to. To jsou tři kariéry. Teda. To jsou tři kariéry, takže už neduální. <laughs> ale co jsem se naučil, no, já jsem vždycky věděl, že, že až jednou skončím, že chci u toho sportu zůstat jo, a furt jsem nějak nevěděl, jako kam se vrtnout, jo, jestli zůstanu ve Slování nebo jestli se vydám úplně jiným směrem. A nicméně pak se tady objevil tady, tady tenhle obor. Michal Šafáč vlastně na fakultě tělesné kultury v ho vymyslel a mi se to hrozně líbí. Je to, je to prostě, můžu dělat cokoliv potom v tom sportu a je to hodně obohacující. Ale co jsem se naučil, ještě nevím. Uvidím až, až tu kariéru uh, po tom sportu budu dělat. Takže jaká bude ta tvá další kariéra po asi již v tuto chvíli plánovaném konci kariéry, tak ještě přesně nevíš, nebo zůstaneš u <hým> uh, Ještě ani nevím, kdy skončím. <hým> Vždycky jsem mi říkal, že bych chtěl skončit úplně na tom nejvyšším vrcholu. Zatím poslední roky furt ještě se někam posouváme, ještě jsme asi. Uh, ještě ani s zírku asi nejtekli úplně poslední slovo, ale uh, až skončím, tak, uh, tak, určitě bych chtěl u toho sportu zůstat, chtěl bych zůstat u veslování, ale uh, mám takový sen a takovou, uh, takovou jako představu, ale budu radši říkat sen, protože nerad tu představu jako používám. A chtěl, bych, chtěl bych někam jako do zahraničí, a k nějakému trenérovi, který to fakt umí a koukat mu pod ruce, prostě jak, co to někdo dělá a naučit se. Naučit se prostě zase uh, tak jako nás učil, učili trenéři, kteří kolem nás prošli, tak já se, abych se dokázal naučit od někoho nejlepšího. České veslování určitě Pomoc potřebuje, protože po tom, co jsme zažili generaci a kariéru Václava Chalupy, pak Sinka, Mirky Knapkové, nyní vás, tak české veslování čeká určitě velmi složitá generační výměna a hledání nových hvězd. Byl by určitě fajn, kdyby si tomu pomohl. V čem vidíš největší problém toho, aby z mladých veslařů vyrostli budoucí medailisté na světových soutěžích? Já musím říct, že tuhle otázku už jsem párkrát dostal. A a jako stále na ní nemám odpověď, možná kdybych jim měl, tak tak je to na nějakou na nějakou cenu i, ale uh, já nerad se srovnávám s tou mladou generací, protože opravdu mi, jako když já jsem ještě když jsem trénoval v klubu Volomouci, tak my jsme trénovali strašně tvrdě, i když jsem prostě byl jako v té době mizerný, tak tak prostě jsem trénoval mnohem tvrději, tvrději a víc než ti kluci, co trénují nebo nevím jak holky, s, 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 s nimi se nevidím, ale trénovali jsme mnohem, mnohem, tvrději než, než oni teď a, a je to těžko říct, no, těžko říct. No ideální, kdyby prostě ty, ty mladí měli možnost trénovat s těma dobrýma a třeba se podívali i ven někam, tak jako my máme teďka možnost uh, poslední přípravy vlastně trénovat s chorvatskýma šampionama, olympijskýma vítězama a vidíme, jak oni to dělají a děláme to s nima prostě. Takže by měli takovou šanci oni a příležitost, tak aby ji vzali. A určitě by se měli podívat na tvou kariéru a podívat se na to, kolik si toho byl schopen a ochoten za ty roky otrénovat. To je určitě základ úspěchu. Určitě. Já tím moc děkuji za to, že jsi tady s námi byl. Pozdravuji od nás i kolegu Jiřího Šimánka. Budeme vám držet palce v olympijské přípravě a moc díky, že jsi byl hostem radiožurnálu Sport. Já taky děkuji a ještě jednou za pozvání.